Vítejte u dalšího Freeboxu, seriálu, kde si ukazujeme kvalitní hry zdarma. Dneska si dáme trochu ježdění, letání nebo skákání. Neuvěřitelný cirkus z vás udělá hvězdu manéže. Se svojí postavou musíte vyskákat až na cílovou rampu. K tomu vám slouží pružná lana, trampolíny, děla nebo odrazové zdi. Pozor si naopak musíte dávat na vrhače šipek nebo dravé lvy. Obtížnost velmi rychle roste a pozdější levely vám dají pořádně zabrat. A možná právě proto hra stojí za pozornost. O kvalitních českých ručičkách jsme tu už mluvili. Gyro 13 Freeride je vlastně demo verzí a lákadlem pro plnohodnotnou hru od Cinemaxu. Nicméně i tak stojí za zkoušku. V základu nabízí dva levely, lehký a těžký. V tom prvním pochopíte ovládání a druhý vám dá pořádně zabrat. Musíte nejen proletět a nenabourat, ale také převést pasažéry. Do cesty se vám staví různé překážky, ale nejvíce oceňují zajímavé ovládání. Snad se vám z toho otáčení nebude motat hlava. Hra Freeze po vás chce dostat oko do cíle. Aby to ale nebylo tak snadné, tak mezi vámi a koncem jsou překážky, nástrahy nebo bludiště. Otáčením světa a působením gravitace se dáte do pohybu a možná se i dostanete do cíle. Náročnost kolísá, ale vždy se musíte snažit o co nejrychlejší výsledek. Versus Racing 2 se hraje lépe, než bych původně čekal. Trať vidíte zhora a auto ovládáte malým volantem. Odměňování jste za rychlou jízdu, triky nebo předjíždění a hrát můžete buď sami nebo proti ostatním po internetu. V singlu můžete bourat a vytlačovat, ve hře více hráčů je pak protivník duch a snažíte se tak o co nejčistší jízdu. A to je dnes vše. Nezapomeňte si také přečíst plnohodnotný článek na mobilenet.cz.